Zpěvačkou nočního éteru je Petra Janů. Ocenění legenda nočního proudu Českého rozhlasu obdržela z rukou své kolegyně Marie Rotrové. Když si vezmete, že zpívám 41 let a pořád ještě dostávám ceny, tak je to hezký. A krom toho mě to dávala tu cenu Mařenka Rotrová, což je moje láska pubertální a do dneška hrozně obdivuju to, co ona dělá, takže... Bezvadný, byl to příjemný večer, potkala jsem tady spoustu známých lidí, který třeba za celý rok nepotkám a bylo mi tady dobře, takže jsem ráda, že jsem takhle zvládla ten večer. V kategorii zpěvák roku si prvenství odnesl Jiří Korn a objevem roku se stal slovenský zpěvák Martin Harych. Je to pro mě... Hlavně inšpirácia, že vlastne že to, čo robím, naozaj má nejaký význam a že sú stále ľudia, ktorí chcú počúvať muziku, chcú počúvať našu domácu muziku, našu mladú muziku, ktorá to podľa mňa v dnešnej dobe úplne nemá najľahšie, ono kedy mala samozrejme, ale je to vlastne o tom, že nás to fakt strašne baví a je to také veľmi pekné ďakujem od ľudí za to, čo robíme. Přímého přenosu vysílaného Českým rozhlasem Reginou se zúčastnil i starosta Prahy 1 Oldřich Lomecký spolu s radní Karolinou Polveríny. Musím říct, že kdykoliv se mi podařilo dostat nebo mít tu čest být pozván do nočního proudu, tak to byl pro mě obrovský zážitek, protože já jsem vždycky to rádio takhle pozdě večer poslouchal strašně rád, že to už byla taková ta doba, kdy už člověk se někdy dříve i ukládal ke spánku a samozřejmě tohle patřilo k takový dobrý náladě toho usínání. Určitě té kvalitní hudby a té kvalitní muziky by asi mělo přibývat. Tohle je naprosto ale jedinečná akce, ta se opravdu opakuje jenom jednou ročně a nechtěla bych, aby měla nějaké dvojče. Slavnostní udílení výročních cen nočního proudu Českého rozhlasu se konalo v Paláci Žofín už po 6.